Dobrý den, začínají zprávy plus jeho České televize. Výroba a spotřeba tvrdého alkoholu před Vánocemi stoupá. Lidé kupují hlavně konzumní rum, ale i další lihoviny. Výrobní linky jindřichohradecké likérky Fruko Schulz jedou naplno. Dobrý rok mají také jeho České palírny ovoce. Výroba v jindřichohradecké likérce jede v prosinci na plné obrátky. Na lince sice vidíte vodku, ale spotřebitelé mají největší zájem o tuzemák. Tohoto výrobku vyrobíme víc než polovinu z celého sortimentu lihovin. Roční produkce jindřichohradecké likérky je 5 milionů lahví. Rum ale v chladném podzimním počasí mezi spotřebiteli vede. Jen na čerpací stanici se za poslední měsíc prodalo 30 tisíc litrů. A v zimě se toho rumu vypije trojnásobné množství než celý rok. Jsou hory, lidi dělají grogy. Potvrzují to i zákazníci, kteří nakupují alkohol v jihočeských prodejnách. Rumík? No tak jak říkám, no, do toho čajíčku je vynikající, no, na to zahřátí. Před Vánocemi jeho spotřeba roste ještě z dalšího důvodu. Ženy přidávají rum do cukroví. A používám ho do čaje a do pečiva. Někteří lidé se vybírají rum i v dárkovém balení, třeba jako velkou plachetnici. Jihočeská likérka letos také zahájila nový výrobní program. Zaměřila se na šumivé vinné nápoje. Tak jsme během 4 měsíců vyrobili 2,5 milionu lahví, což představuje zhruba 245 kamionů, které jsme vyvezli do Ruska. Šumivý vinný nápoj obsahuje 7,5% alkoholu. Jindřichohradecká firma kvůli jeho výrobě pořídila novou stáčecí linku za desítky milionů korun a přijala další zaměstnance. Nový výrobní program těchto šumivých vín přinesl místo 25 lidem. Dobrý rok měla také bozízovská pálenice ve Hvozdci u Lišova. Tady se zaměřili na pěstitelské pálení ovoce, které tvoří 85% produkce. Zbytek připadá na lihovar. Nejčastěji se pálí jabko, švestka, občas nějaký třešně, hruška. Lidé nejvíc vozili jablka, ze kterých je takovýhle kvas. Kvalitu švestek ovlivnilo špatné počasí. Ovoce letos chytilo plíseň a tak je slivovice méně. Přesto si v bozízovské pálenici nestěžují. Své výpěstky sem přivezlo více lidí než v loni. Letošní rok bude dobrý. Máme tady zhruba 90 tun ovoce, takže ta produkce někde kolem 12 000 litrů by měla být. Čisté a zralé ovoce je napřed 12 až 14 týdnů v těchto velkých kontejnerech. Teď jsme v kvasírně, kde vlastně kvasí to ovoce. Z dobrého kvasu se pálí kvalitní 50% destilát. Zákazníka vyjde půl litr z pěstitelského pálení na 95 korun. Vlastní bozízovská pálenka vyrobená lihovarem je dražší kvůli vysoké spotřební dani. Přesto je destilát někdy zajímavým dárkem nebo pozorností. Občas sem přijedou pro dárky jak firmy, tak soukromí osoby. V bozízovské pálenici je největší zájem o slivovici, jablkovici a hruškovici. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Spotřeba tvrdého alkoholu sice v posledních měsících roste, podle výrobců lihovin je však stále nižší než před metanolovou aférou. Část lidí totiž kupuje jiný alkohol. Víc nám k tomu řekl ředitel jindřichohradecké likérky Josef Nejedlý. Výroba lihovin v Jindřichově Hradci znovu pomalu stoupá. Metanolová kauza před 2 lety otřásla trhem. Důvěra lidí v kvalitní, nezávadný alkohol se ale postupně obnovuje. Tak každý rok se to zvedá, ale můžu odpovědně prohlásit, že se to nikdy nedostane už na ty čísla roku 2012. Spotřebitelé se podle šéfa jihočeské likérky odklonili od konzumních lihovin. Část lidí dala přednost vínu. Spotřeba vína v České republice stoupá a bohužel spotřeba tvrdého alkoholu klesá. Hlavně v zimních měsících se ale situace mění. Okolo Vánoc a Silvestra nakupují lidé alkohol nejčastěji. Vybírají si prodejny, kterým víc věří. Tak jsou to především obchodní řetězce, jsou to kamenné obchody a nedoporučoval bych kupovat levný alkohol na nějakých tržištích, na nějakých stáncích. V chladných měsících patří k oblíbeným nápojům rum a slivovice. Nemocných cukrovkou v posledních letech přibývá. Podle odhadů žije v České republice asi 800 tisíc diabetiků. Další lidé o nemoci vůbec neví, protože cukrovka nebolí. Přitom dokáže velmi zkomplikovat život. Tato starší paní trpí cukrovkou už řadu let, chodí na pravidelné kontroly k lékaři, doma si měří hladinu cukru v krvi, dodržuje životosprávu a chodí na pravidelné procházky. Má cukrovku druhého typu. Jednou denně si píchá inzulín. Jak sama říká, nemoc je zatím nijak neomezuje. Dietu se snažím držet, protože to je opravdu důležitý. No a vycházky, chodit, nesedět jenom. Pícháte si inzulín jak často? Tam jednou je to na 24 hodin zatím. Tak ten je příjemnější než to po 3 hodinách.
U dospělých a starších lidí patří k nejzávažnějším problémům syndrom diabetické nohy, protože až 70% amputací dolních končetin je způsobeno právě diabetem. Nemocným ale hrozí i další vážné komplikace. Máme diabetiky, kteří mají těžké takzvané polyneuropatie, to znamená, že i se jim roztáhne žaludek, neustále nemůžou přijímat potravu, ale taky diabetes souvisí s tím výskytem až 4x častěji infarkt myokardu, 3x častěji mají cévní mozkové příhody, ale bohužel diabetes mellitus taky vede k nádorovým onemocněním. Cukrovka se projevuje nenápadně a pozvolna. V České republice onemocní každoročně asi 16 000 lidí a bohužel cukrovka se nevyhýbá ani dětem. Nejčastější cukrovka v dětském věku je takzvaná ta cukrovka prvního typu, nebo dřív se jí říkalo na inzulínu závislá, tak ta většinou v době manifestace, to znamená prvních projevů, se projevuje skutečně markantním způsobem, takže rozeznatelná je. Projevy většinou únava, nápadné pití, s tím související nápadné močení. Lidé trpící cukrovkou se bez inzulínu neobejdou. Inzulín, který byl sice už vynalezen v roce 1921 a už v roce 1923 za to dostal Best s Buntingem Nobelovu cenu, tak inzulín prostě je hormon, který si musí pacient píchat. Já už to dělám dlouho a už byla taková ta éra, že inzulín se bude podávat v čípcích, že se bude vdechovat, že bude v náplastích, ale bohužel nic se neuplatnilo, protože inzulín si musí pacient píchnout. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Odborníci nazývají cukrovku jako epidemii třetího tisíciletí. Výskyt diabetu druhého typu celosvětově stoupá a podle lékařů je důležitá nejen prevence, ale i včasná léčba a spolupráce s diabetologem nebo internistou. Více o cukrovce diabetoložka Lenka Dohnalová. Diabetes mellitus neboli úplavice cukrová, dá se říci, že je taková pandemická nemoc. Ten počet neustále narůstá. Čím to je? Diabetes je spojen s obezitou, protože až 80% pacientů s diabetem takzvaného druhého typu je obézních. To znamená, že ta nadváha je velkým rizikovým faktorem pro diabetes. Diabetes je onemocnění, které nebolí. To znamená, že spousta lidí vůbec ani neví, že trpí tím diabetem. Diabetes druhého typu musí mít určitý genetický podklad, ale vznik a diagnóza tohoto onemocnění závisí hlavně na obezitě, nízké fyzické aktivitě a vlastně s tím, že pacienti daleko více jí než prostě s obezitou. Od příští sezony 2015-2016 převezme vedení operního souboru Jihočeského divadla dvojce režisérů Martin Kukučka a Lukáš Trpišovský, kteří vystupují pod uměleckou značkou Scooter. V nově otevíraném kulturně vzdělávacím centru Ateliér bude působit režisérka a dramaturgině Veronika Riedelbauchová. Dvojice režisérů Martin Kukučka a Lukáš Trpišovský, kteří vystupují pod uměleckou značkou Scooter, nahradí o generaci staršího dosavadního ředitele Miloslava Veselého. Už od ledna se budou režiséři seznamovat s českobudějovickou scénou. To, co nás zajímá, jsou takové dvě polohy toho, že chceme na jednu stranu dělat operu a na druhou stranu chceme dělat hudební divadlo. To znamená, že to jsou i rozvinuté třeba koncerty, které jsou jako jemně inscenované. Ředitel Jihočeského divadla Lukáš Průdek sleduje činnost dua už od svých studií na DAMU. Pro mě jsou oni jaksi ideální náplní mojí vize opery o tom, že regionální divadlo nebo opera v regionálním divadle by neměla mít jenom regionální ambice, ale měla by zkrátka být nebo snažit se být hráčem na poli třeba střední Evropy nebo alespoň okolních států, které jsou kolem nás. Multižánrová nebo crossover představení Scooteru kombinují tanec, pohyb, akrobaci, loutky, projekce, text i zvuk. Duo získalo už mnoho prestižních cen u nás i na mezinárodních festivalech. Konzervativnější diváci se ale nemusí obávat, že přijdou o své oblíbené klasické opery. Není cílem být za každou cenu netradiční, avantgardní a tak dál. Zkrátka chtěli bychom si stávajícího diváka udržet, ale nabídnout i třeba nový pohled a novou zajímavou operu pro nového diváka. Další posilou v řadách vedení Jihočeského divadla bude od ledna 2015 režisérka a dramaturgině Veronika Riedelbauchová. Povede nové kulturně vzdělávací centrum JD Ateliér.
Má jednak vystudovanou režii na DAMU, ale věnovala se i pohybovému divadlu, studovala i hudební fakultu a je to pro mě člověk, který vlastně v sobě kloubí jaksi všechny čtyři soubory toho divadla a zároveň učí na DAMU a učí i na gymnázium, takže má i jaksi pedagogické schopnosti, respektive schopnosti předávat zkušenosti dál, protože já bych nechtěl, aby divadlo učilo, ale aby jenom nechalo nahlédnout zvídavému divákovi do kuchyně a ukázalo, jakým způsobem divadlo pracuje, jakým způsobem se divadlo dělá a připravuje. Ze zpráv plus Jihočeské televize to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. Reklamní společnost Kelt, reklama pro vás. Vyrobí vizitky, celopolepy aut, autobusů nebo letadel. Profesionálně zpracujeme grafické návrhy pro vaši světelnou reklamu a polepy výloh. www.kelt-reklama.cz. Dělat reklamu nás fakt baví. Střední odborné učiliště v Lišově nabízí tříleté studium učebního oboru truhlář a oboru čalouník. Učiliště má vlastní, nadstandardně vybavené dílny, ve kterých provádí zakázkovou truhlářskou a čalounickou výrobu. Ostatní nabízené obory vzdělání s možností virtuální prohlídky najdete na www.sou-lišov.cz. Příjemné Vánoce a úspěšný nový rok přeje všem svým zákazníkům autoservis Jiří Sajml. S námi se vám dobře pojede i v novém roce 2015. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto-future.cz. Betonové prvky pro váš dům i zahradu, schody i výrobky do městského parku. Beton Těšovice, betonové výrobky pro život. Plánujete? Přijďte si k nám pro ADK Diáře, Emu Šimonová Tábor, kancelářské potřeby a nábytek na jednom místě, již 20 let s vámi. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojetých aut s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě www.euautomobile.cz. Sponzorem pořadu je firma Vinium Hellas. Řecká vína na vánoční stůl a vaše Vánoce budou cool. Je firma Vinium Hellas. Řecká vína na vánoční stůl a vaše Vánoce budou cool. Dobrý den, hostem studia Z je dnes Karel Havlíček, zástupce ředitele České obchodní inspekce v Českých Budějovicích. Dobrý den. Dobrý den. Pane Havlíčku, my se spolu budeme povídat o kontrolních nákupech, když to tak nazvu před Vánocemi, o kontrolách České obchodní inspekce. Tak jaké zboží jste kontrolovali a s jakým výsledkem? Ta Česká obchodní inspekce vlastně každoročně má takovou zvýšenou pohotovost v době předvánoční, protože ten spotřebitel více utrácí, více vybírá dárky, více nakupuje a samozřejmě to s sebou přináší určitá úskalí a zase na druhou stranu i určité povinnosti těch prodávajících, takže v tuto chvíli skutečně jsme velmi vytíženi. Zaměřujeme se teda především na hračky, na takové to spotřební zboží a vůbec na takové ty výrobky, které vlastně jsou nejvíce prodávány v tomto období. Poslední kontrola se odehrála v tomto týdnu na tržnici ve Vyšším Brodu a nejen na tržnici, ale i v Kamenném obchodu. Jaké byly výsledky té kontroly?
Tak Vyšší Brod je teda městečko, které je známé tím, že tam především teda vládnou trhovci a takový ten prodej, řeknu, té asijské provenience. My jsme tam byli teda, řekl bych, v plné síle, chtěli jsme si ověřit, jak to vypadá na trhu především s hračkami, protože to je takový asi teďkom skutečně nejzajímavější sortiment. Ty výsledky byly velice tristní, my jsme zjistili, že se tam nabízí výrobky, nebo respektive konkrétně hračky, které se nemají dostat na vnitřní trh, nebo které neprošly žádným tím schvalovacím procesem. Ty výrobky jsou tam nabízeny takovou formou, že vlastně ani jsme nedokázali dohledat, kdo je vlastně nabízí, kdo je do té republiky dovezl. A myslím si, že to je poměrně alarmující výsledek. Rozdali jste nějaké pokuty? No, tak právě na těchto místech je malinko problém s udělením pokuty, protože samozřejmě jedná se o otevřené stánky, které tam stojí na soukromých pozemcích. Ty prodejci v okamžiku, kdy zjistí, že se tam objeví jakýkoliv kontrolní orgán, nejen Česká obchodní inspekce, tak ty stánky opouští, ke zboží se nehlásí a je to tam teda velice problematické. Vy provádíte kontroly nejen na tržnicích a nejen ve Vyšším Brodu, ale i ve městech. Tak předpokládám, že i tady ve městě, třeba v Českých Budějovicích, ale i v dalších městech Jihočeského kraje, jste se vypravili na kontroly. Jaké byly tam výsledky a jaké byly nedostatky? Tak já musím říct, že jsme se zaměřili i třeba zde v Českých Budějovicích na takové ty klasické standardní prodejny hraček a tam si myslím, že nebyl žádný problém, nebo mohu říct, že tam nebyl žádný problém. Ty prodejci jsou naprosto zkušení, takže pokud s nimi nějakým způsobem něco řešíme, tak jsou to drobná opomenutí, například daným označení toho výrobku návodem nebo a podobně, ale to, že by ty hračky byly z neznámého původu, to se nám prostě nestává. Takže v těch klasických prodejnách si myslím, že skutečně je dobré ty hračky nakupovat. Ono to má i další důvod. Většinou ty hračky jsou trošku více namáhány, to dítě samozřejmě je pro ně největší zatěžkávací zkouškou a potom i samotná třeba reklamace toho výrobku je velice obtížná, pokud tu hračku koupíte někde u nějakého stánku, tak většinou se nemáte komu vrátit, komu tu hračku vrátit, když to tady v těchto obchodech s vámi budou komunikovat a budou s vámi tu reklamaci řešit. Mluvil jste hlavně o hračkách, protože ty teď jdou takzvaně nejvíc na dračku před Vánocemi, lidé, rodiče kupují nejvíc právě hračky. Objevili jste i nějaké nebezpečné hračky? Tak v tuto chvíli nemůžu říct, že by se tady na jihu Čech vyskytovala nějaká nebezpečná hračka, nebo konkrétně, že bychom o nějaké nebezpečné hračce věděli, ale je to tak strašné množství výrobků, takže vlastně každá hračka může být potenciálně nebezpečná. Ten rodič by měl v každém případě zvažovat, jak starému dítěti tu hračku kupuje, jakým způsobem to dítě s ní bude nakládat. Takže třeba například, pokud ta hračka má nějaké odnímatelné součástky, například u autíčka volant, který jde snadno vytáhnout, to dítě může klidně spolknout, takže i takhle by se na tu hračku měl dívat, měl by vědět, jestli je k ní nějaký návod užití, jestli ta hračka vůbec je označená, pro jakou věkovou kategorii může být a tak dále. My jsme včera na té tržnici například viděli pistolku na nějaké ty kuličky, která byla určena dětem od 3 let, takže to je absolutní nesmysl. Takže. Třeba konkrétně u té pistolky si vzpomínám na případ, kdy tou pistolkou, tou kuličkou vystřelenou z té pistole se zranil dokonce člověk, kterému bylo 25 let, takže je vidět, že to je nebezpečná věc nejen pro děti, ale i pro dospělé. Přesně tak. A právě to je někdy ta ukázka toho, že někteří ty prodejci, ale skutečně se to stahuje někam k těm hranicím, ty hračky neoznačují proto, aby nějakým způsobem informovali toho spotřebitele, ale označuje proto, že ví nebo mají nějaké ponětí o tom, že zákon jakési značení vyžaduje a proto tam jsou ochotni nalepit jakoukoliv cedulku, aniž by třeba oni sami rozuměli. Když půjdeme pryč od hraček, zaměříme se na to další zboží, tak u kterého zboží podle vašich zkušeností bývá největší problém? Já musím říct, že obecně to zboží v České republice se standardizuje, to výrobky jsou kvalitní, dají se zde koupit kvalitní výrobky. Pokud se týče nějaké nebezpečnosti nebo nějaké ohrožení života nebo zdraví spotřebitele, to jsou minimální případy, kdy se unikne a jak už celnímu dohledu nebo nějakému dohledu dozorovému orgánu nějaký výrobek, už to se nestává. Nicméně samozřejmě pořád platí, že ten výrobek by měl mít u nějaké náležitosti, to znamená vyhýbat se výrobkům, které nejsou označeny českým jazykem, protože to je jedna z povinností toho schvalovacího procesu, aby ten výrobek měl české informace, tak už by to měl být určitý signál, že ten výrobek neprošel všemi těmi procesy, kterými projít měl. Takže zaměřím se těžko na něco. Elektronika, samozřejmě, to jsou drahé výrobky, tak zase u těch předpokládám, že by ten spotřebitel se měl informovat třeba například na všechny funkce, které to má, jestli popis těch funkcí toho výrobku je uveden v tom návodu, protože často se stává, že ten spotřebitel se na nás obrátí a řekne, že mu v prodejně řekli, že
jakýkoliv teda ten přístroj něco umí a pak zjistí, že to neumí, ale v návodu to třeba není. Takže. Já se tam na adventní trhy, máme prosinec, ve všech městech prakticky na náměstích se konají adventní trhy. Vyrážíte i na adventní trhy, na kontroly? Ano, byli jsme se i zde v Českých Budějovicích, jsme se byli podívat. Myslím si, že to tady dopadlo velice dobře. Tam jsme se zaměřili především na kontrolu poctivosti prodeje, to znamená, jestli ty prodávající prodávají za ceny, které deklarují, a prodávají množství, které deklarují, tak to si myslím, že dopadlo velice dobře. Pak je takový hit Vánoc v tom prodeji těch adventních věnců, to jsou samozřejmě takové ty nebezpečné věnce z uvozovkách z určitého pohledu, kdy vlastně ten spotřebitel zapálil svíčku na tom adventním věnci, takže to už si myslím, že ty spotřebitelé, tak ty prodávající se také nějakým způsobem poučili a toho spotřebitele o tom minimálně řádně informují, že je nesmysl na jehličí zapalovat svíčku a podobně, takže si myslím, že tenhle ten prodej se velice zlepšil. A rozdali jste nějaké pokuty? Museli jste k tomu přistoupit? Tak samozřejmě nějaké pokuty rozdáme vždycky, to znamená, že taková ta drobná opomenutí, bohužel ten postih je tomu prodávajícímu udělen, ale mluvíme v řádech o tisíci korunách. Já bych se zeptal na to ještě v souvislosti s těmi adventními trhy, jestli vás na to upozorní spíš zákazník, anebo jestli vy sami jdete a namátkově kontrolujete? Tak musím zrovna říct, že v tomto případě jsme měli takový rozhořčený telefonát, proto jsme reagovali poměrně rychle, kdy teda volal zákazník, že ani u jednoho stánku není uvedena cena toho výrobku nebo to, co ten prodávající nabízí, tak jsme tam šli neprodleně a zjistili jsme, že bylo naprosto v pořádku. Problémy s ocenováním byly minimálně v několika 5-6 případech. Ostatní ty prodávající, což je základní povinnost toho prodávajícího, seznámit toho spotřebitele s cenou, aniž by musel někde složitě vyhledávat nebo se dokonce ptát, co stojí, takže to tam bylo splněno. Myslím si, že to tam bylo skutečně na velmi dobré úrovni oproti například loňsku, kdy tam určité problémy byly. Další věcí jsou slevy. Hlavně okolo Vánoc, po Vánocích bývají časté v obchodních domech. Zaměřujete se i třeba na kontrolu slev, jestli opravdu to, co nabízí, to, na co obchodník vlastně toho zákazníka láká, jestli to odpovídá skutečnosti? Tak no, my jsme takový slevový národ, teď my jsme národ akcí, národ slev, takže samozřejmě my se na to zaměřujeme, ale pořád tady pro toho spotřebitele platí jedna věc, že by měl být informován o tom, kolik je konečná cena toho výrobku, neměl by si to složitě dopočítávat, neměl by si nějakým způsobem zjišťovat, jestli už je to cena po slevě nebo před slevou, takže samozřejmě tam jsou trošku problémy, kdy vlastně nevíte, jestli 50% vám odečtou u pokladny nebo neodečtou, nebo už je to odečteno. Takže vlastně u toho výrobku by obecně mělo být napsáno, kolik byla jeho nějaká původní cena v uvozovkách, protože ta cena samozřejmě mohla být jakákoliv, kdykoliv, a kolik je teď jeho konečná cena. Není někdy chyba i na straně zákazníků, že prostě nejsou dostatečně důslední, že si to nepřekontrolují, že nevyžadují vlastně to, na co mají nárok? Tak zákazník si myslím, že důsledný je, naopak někdy bych řekl, že až příliš, že někdy ten nárok, on má pocit samozřejmě, že když je někde napsáno, že je tam sleva 50%, tak má pocit, že si kupuje například něco neuvěřitelně levného a pak třeba zjistí, že ve vedlejším obchodě je 50% normální cena, jo? Takže asi u těch slev platí takovéto rozmyslím si, jestli ten výrobek potřebuji nebo si to věc chci a kolik bych za ní obecně měl zaplatit, to, že stála předtím 5000 a teď stojí 2000, tak se klidně může zjistit, že normálně stojí 1000. Jako. Takže ta cena je volná a musíme si pořád uvědomovat, že je to víceméně spíš psychologická záležitost než cokoliv jiného. To znamená pořád používat ten zdravý selský rozum, přemýšlet o tom, jestli opravdu ta věc má tu hodnotu. Přesně takhle, jak jste řekl. Mm-hmm. Poslední otázka. Jak jsem tak vyrozuměl, tak v posledních letech se kvalita toho zboží zlepšuje. Je to tak, nebo je to jenom můj dojem? Kvalita zboží jako takového se 100% zlepšuje. Myslím si, že už i ten spotřebitel se naučil, že úplně to nejlevnější není to nejlepší, takže už se naučil kupovat takovou tu střední i vyšší třídu toho zboží, už se naučil kupovat výrobky tak, aby mu sloužily a ne tak, aby byly levné. Dobře, pane Havlíčku, já vám moc děkuji za návštěvu ve studiu Z a budu se těšit někdy příště opět na viděnou. Rád přijdu, děkuji a nashledanou.
Vysílání Jihočeské televize pokračuje. Jsme rádi, že jste právě s námi. Na řadě jsou teď tipy pro volný čas. Na středu 17. prosince vám divadelní sál Českobudějovického Metropolu nabídne rodinnou komedii a dámskou jízdu nejen pro ženy. V hlavní roli pěti svérázných žen se představí Kristýna Lajchtová, Ilona Svobodová, Eva Lacchyová, Jana Bernášková, Ivana Vojtilová a jeden muž Jaromír Nosek. V prostorách Krajského úřadu Jihočeského kraje v ulici U zimního stadionu se až do konce prosince prezentuje město Třeboň, lázně a také třeba Střední škola rybářská a vodohospodářská Jakuba Krčína. Ve třech podlažích najdete expozice, které vás provedou historií i současností a pozvou k návštěvě města. Poznejte hlubockou zoo z jiného úhlu pohledu. Část areálu se po setmění promění za pomoci tisíce světýlek v jedno velké vánoční pohádkové království. Které dny přesně můžete vánočně nasvícenou zoo navštívit, to se dozvíte na stránkách zoohluboka.cz. Wortnerův dům si pro milovníky umění připravil speciální výstavu obrazů Michala Singera s názvem Utajená hvězda undergroundu. Expozice představuje nejranější tvorbu Michala Singera, která zatím nebyla celistvě veřejnosti ukázána. Výstava potrvá až do 25. ledna. Navíc 6. a 22. ledna jsou vždy od 17 hodin naplánované komentované prohlídky se samotným autorem. Ať už se v předvánočním čase vypravíte za zábavou kamkoliv, tak vám přeji jen samé nezapomenutelné zážitky. Já se na vás budu těšit zase příště u dalšího programu Jihočeské televize. Šťastné a veselé přeje vám i vašim autovrakům firma Remet. Postaráme se o vás i v novém roce 2015. Navštivte dům módy Garhammer a vychutnejte si nákupy světoznámých módních značek pro celou rodinu v příjemné a klidné atmosféře. Dům módy Garhammer, zde je nakupování zážitek. Více na www.garhammer.de. Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Jižní Čechy, frekvence 106,4. Rybářství Hluboká nabízí prodej vánočních ryb. Novinkou je škrábání a kuchání u nás zakoupených ryb ve dnech 19. až 23. prosince. Více na www.rybářstvihluboka.cz. Evropský region Dunaj-Vltava. Přejeme vám šťastný adventní čas, sousedé. Rígrova 51. Centrum služeb pro celou rodinu. Nabízíme sociální služby pro seniory, bezplatné poradenství, pronájem kanceláří a v klubu R51+ se zabavíte v každém věku. To je Rígrova 51 v Českých Budějovicích. Je tu zima a ideální sněhové podmínky. Hurá na lyže! Kam? Lyžařský areál Zadov vám nabízí velkokapacitní lanovou dráhu, 5 lyžařských vleků, sjezdovky se zasněžováním a osvětlením, večerní lyžování, skibusy z písku a vimperku, lyžařské školy, půjčovny a nově parkování zdarma. Jsme rádi, že největší obchodní centrum v jižních Čechách můžeme prezentovat v Jihočeské televizi. Právě díky spolupráci s Jihočeskou televizí můžeme všechny Jihočechy vždy rychle a efektivně informovat o novinkách v IGI centru a o akcích, které chystáme. A vysoká návštěvnost IGI je důkazem toho, že tato spolupráce funguje na jedničku. Chtěli jsme divákům Jihočeské televize říci o výhodách lyžování na Šternštajnu. Musím uznat, že tato reklama zafungovala báječně a mohu ji vřele doporučit. S Jihočeskou televizí jsme navázali spolupráci před 2 lety a důvodem bylo, aby jsme byli vidět v celém regionu. Do budoucna spolupracovat budeme, jelikož tady ta přízeň zákazníků, který si nás oslovil přes Jihočeskou televizi, ta je pro nás kladná. Jihočeská televize. Jsme televize vašeho kraje.